Lidi, že si ze mě srandu, mě spadnou Minecraft. Mě spadnou Minecraft kvůli podělaným knedlíkům. Čus, já Šuvrejka a dneska jdem Šuvrejko z Minecraftu, lidi. A dneska tady máme opravdu úplně totálně něco originálního, z čehož si myslím, že by možná mohla být i taková menší minisérie. Máme tady Infinity Survival a tahle ta mapa je v podstatě udělaná na tom, že máme tady nekonečně možnost světů v Minecraftu. Nejde o to, že bychom tady měli nějaký datapack nebo prostě nějaký mod, ani jedno z toho. Jde v podstatě o to, že máme tady krásný Nether portál, který když zapneme, tak bude krásně fungovat. A hlavně když si vytvoříme svoji vlastní knížku, kterou vlastně dostaneme tady odsud a pojmenujeme si ji jakkoliv budeme chtít, napíšeme do ní cokoliv budeme chtít, tak vždycky budeme mít úplně jiný svět. Možná si říkáte, Vendali, sakra, jak je tohle to vůbec možný, dík přece nejde mít v Minecraftu nekonečný svět a žádný jiný dimenze tam nejsou. Jednoduše vám lidi řeknu, tohle to je snapshot, který vytvořil sám Mojang a vlastně tahle ta mapa je dělaná od jednoho týpka, on ji udělal teprve teďko nedávno a já jsem na ní teďko normálně narazil a vypadá to prostě suprově. Nedokážu si sám o sobě představit, že byste si mohli prostě vygenerovat svět, který bude úplně totálně šílený a pak si vygenerovat úplně zase jiný svět a zase jiný svět a vždycky se můžete vrátit zpátky a zase to zkoušet znova. No a o co vlastně v podstatě jde? Jaký vlastní pravidlo tady máme potom, co se týče nějakého toho survivalu. Vlastně jediný, co vlastně my potřebujeme udělat, tak je, že musíme získat 12 ender očí. Když seženeme 12 ender očí, tak je dáme tady do tohohle shulker boxu a my jsme vyhráli. Nevím, co se stane po tom, co těch 12 ender očí do toho dáme, ale předpokládám, že se tam prostě stane, já nevím, že prostě nám to napíše, že jste to jako dokončili, že máte finish, nic víc jako. Ale jako já jsem strašně zvědavý, jak toto bude fungovat a zároveň se chci zeptat, jestli byste z tohohle chtěli teda nějakou minisérii, tak pokud jo, tak nezapomeňte hodit like, když to bude prostě přes 800 lajků, tak to bude vážně luxusní. A hlavně dávám tady i krásnou možnost, abyste mi napsali do komentářů cokoliv. Naprosto cokoliv. Cokoliv byste chtěli, abych napsal tady do téhletý knížky, cokoliv tam můžu napsat. A když mi to tam něco napíšete, tak zároveň vám vás podepíšu, tak když tady dáme třeba blablabla, cokoliv tam napíšu, tak vás tady zároveň i podepíšu, že jste to napsali vy podle vašeho YouTube accountu. Takže pokud chcete být ve videjku lidi, napište mi do komentářů cokoliv, co chcete, aby prostě jsem napsal právě do téhletý knížky. A třeba příštím díle budu právě vybírat z vás, z těch vašich postů na YouTube. Myslím si, že by to mohla být taková krásná interakce, protože aspoň uvidíte, co podle toho, co jste vy napsali, tak co se třeba schválně vygeneruje v Minecraftu, to by mě fakt zajímalo. My se jdeme do toho už krásně vrhnout, já vám to ukážu krásně, jak to všechno funguje, ještě si teda momentálně teda dám den. No, takže můžeme začít, jdeme se o to vrhnout, já tady teda koukám, já jsem tady předtím teda psal ty kliky háky, ale pojďme tam třeba napsat, já nevím, trošičku, prostě, mám rád, já nevím, knedlíky. Sign, dáme tam, že to napsal Vendali, logicky, protože mám rád knedlíky, kdo by neměl rád knedlíky, a dáme teda on, aby se nám krásně zapnul prostě Nether portál. Stačí, když tam do toho takhle krásně hodíme tuhletu knížku a portál se nám hned změnil na modrou barvu, jak si můžete všimnout. No a teď už jenom stačí prostě vlez dovnitř, pojďme se do toho vrnout, vlezem dovnitř a loading terrain, kámo, co se nám vygeneruje, já jsem strašně zvědavej. Já chci srandu. Lidi, že si ze mě srandu, mě spadnul Minecraft. Mě spadnul Minecraft kvůli podělaným knedlíkům. A few moments later. Jsem to rozbil. One eternity later. Dobře lidi, asi nebyl nejlepší nápad, mám tady tam teda dávat ty knedlíky, protože dvakrát za sebou mi to spadlo a nevím, co to sakra bylo. Nicméně, já tady zapnu teda ten portál, aby jsme to teda měli krásně zaplý, spavnem si nějakou novou knížku a dáme tam, já nevím, třeba, hele, co se nám udělá, když tam napíšem, že Maki a podepíšem to jako Vendali, prostě klasika. Sign and close. Dobře, takže už máme jinou barvu, jo. Což je zajímavý, protože já jsem předtím, když jsem tam si to znova načetl, tak jsem si znova tam napsal, že mám rád knedlíky. Podepsal jsem to jako Vendali a měl jsem to stále zase modrý. Takže je možný, že to tentokrát fakt bude úplně totálně úplně jiný. Tak schválně prosím, hlavně ať se mi konečně něco vygeneruje, protože jestli se nic nevy... Kámo, fakt se něco vygenerovalo. Wow. Co to? Tohle se vám vygeneruje, pokud napíšete do knížky Maki? Úplně totálně luxusní, nádherný svět, ty kráso. Sorry, tohle je fakt krásný. Tohle je fakt krásný. Wow, ty kráso, prostě máte lítající ledový ostrovy,
kde máte prostě i takovýhle červený dirty. Wow, to je fakt luxusní, fakt se mi to strašně líbí, jako tohleto vždycky, já vím, že když jsem prostě hrával Minecraft, nebo když jsem to třeba streamoval Minecraft, tak vím, že když jsem vždycky třeba hledal takovouhle právě tu oblast právě s těma těma ledovejma rampouchama a vždycky jsem v nich chtěl třeba nějak jako prostě nějak jako žít, nebo prostě nějakou dobu určitou bejt, ale nikdy se mi fakt jako nepodařilo prostě takhle najít něco takovýhle luxusního. A zároveň si můžete všimnout, že furt neustále je den a noc, den a noc, že to strašně rychle se to tady jako pohybuje, takže v podstatě tady v tom světě je to takový jaksi, no, sice je to fakt hezký, ale nedá se tady přežít, protože tady nemáte žádný dřevo, nic, co byste si mohli narubat, takže v podstatě já tady nemůžu narubat žádný věci, které bychom si právě použili v tom našem survivalu. A jinak to je taky vlastně jedna věc, co jsem vám neřekl, že vlastně proto, abychom mohli vyhrát právě ten survival, tak nesmíme brát žádný věci právě v tom základním světě a všechny věci, co bychom třeba chtěli mít nějaký meč a takhle, musíme si to narubat právě v tomhletom novém nějakým vygenerovaném světě. Bohužel teda ve světě Maky nemůžeme narubat nic, což je velká škoda, ale tak co se dá hold dělat. Nicméně ten svět teda zničíme, bohužel teda Maky byla dobrá sice, ale moc jako nepřínosná, co si budem. Schválně, tak já nevím, co tam napíšem tentokrát, když nevyšel knedlík, tak nebo schválně zkusíme knedlík, jakože jenom knedlík, jo, a jestli to nebude fungovat, tak jako fakt nevím. Sakra, Makina přišla na to, že není přínosná. Dáme, podepíšem to jako Venda a doufejme, že se nám pomocí knedlíku teda konečně něco jako tady vygeneruje. Doufejme v tohle, co tam bude? Tentokrát je to tak zase světle modrý, ale trošičku jiný odstín mě přijde, že to má, než to mělo předtím. Tak doufejme, že knedlík se vygeneruje dobře. Protože jestli ne, tak mě... Oh! Kámo, knedlík se vygeneroval dobře. Nechci nic říkat, ale to fakt má barvu knedlíku. Jakože to je fakt jako hrozně hustý, že prostě jako teďko veze srandy, že se, já jsem tam napsal knedlík a ono to vygenerovalo prostě endstony, což v podstatě je barva knedlíku, protože knedlík je takovejhle prostě světlej, že jo. To je fakt vtipný jako, dobře, tak jako, ale bohužel teda ve světě s knedlíkem teda bohužel teda jako nemůžeme vůbec taky nic jako dělat. Ale je docela vtipný, že furt se nám nevygeneroval nějaký extra prostě šílený svět, což je celkem škoda na jednu stranu, jo. Mě by to celkem jako zajímalo, co se nám potom později vygeneruje, třeba něco úplně totálně šílenýho, protože fakt tady můžou být opravdu hodně, ale hodně zajímavý kreace. Za chviličku už pro mě bude podle mě takový ten menší problém to, už jenom to, že v podstatě nemám za chvilku žádný jídlo, jo. A hlavně, sorry lidi, mám tady jako den, jo, tak jako trošičku je to hodně špatný. Já si hodím jakože time... set day, už jenom kvůli tomu, aby tady na mě ty lidi nenapadly mě monstra, protože není tady žádná bariéra, takže by to nebylo moc dobrý, co si budem, takže fakt radši si tady prostě dám ten time set day, doufám, že vám to nevadí. Takzvaně, co potřebujeme jako nejvíc? Já chci dřevo, potřebujeme dřevo a podepíšem to jako dřevo. Prostě podepíšem to jako dřevo, uvidíme, jestli to bude fungovat, protože já potřebuji hlavně dřevo, abychom si vytvořili konečně nějaký materiály. Protože jestli si nemůžeme vytvořit vůbec nic, tak jako prostě tady moc jako reálně nepřežijem. Tak doufejme, že mi tohoto pomůže. Kámo, děláš si srandu? To si fakt děláš ze mě srandu? Tohle to mi fakt jako moc nepomůže, když tady mám všude jenom neustálý pistny. Co to sakra je? Pisten a sníh? Ale již má tamhle hoglin, kámo, no, tak to není moc dobrý. A tamhle jsou kosti. Co je sakra tohle? Jasně, dokonce nám tady začne pršet, což teda jako reálně není moc dobrý, ale jako já si ten déšť prostě samozřejmě vypnu, ale všude jsou tady teda hoglini, jo, takže to se mi teda na jednu stranu teda vůbec nelíbí, ale tamhle, proč mi přijde, že v dálce vidím nějaký divný bloky, počkej, pojďme se na to mrknout, a taky je vtipný, že ve vzduchu máte vlnu, jo. To je taky jako docela zajímavý. A ještě k tomu ještě víc vtipnější je to, že vlastně já jsem tady teda hodil jakože weather clear, nic se nehodilo, nic se neupravilo, takže evidentně tady je nekonečný déšť a zároveň je vtipný to, že já neslyším skoro žádný zvuky toho, že by dopadal ten déšť. Já slyším jako kdyby tady lítal nějaký drak. Slyšíte to? Prostě taky kámo, tady lítá drak někde. Hm, tak ne, tak lidi odsud teda jdu. Jestli tady lítá drak, ender drak, kámo, no tak to prostě odsud jdu. Protože já jsem teďko slyšel, jak kdyby udělal B přesně ten svůj řev, takže to není moc dobrý. Jakrát mi teďko řekněte, kde mám sakra portál, protože já jsem ho nejspíš asi ztratil, pokud teda nejde tady za rohem. Kde je portál?
Kámo, kde je portál, kde je portál, kde je portál, já jsem ho nenašel. Já nemůžu najít. Jož dobrý, portál jsem našel, dobrý. Já už jsem se podělal málem, ty krásu, kdybychom nenašli portál, tak jsme pěkně v řiti a prostě nevím, co bychom fakt dělali. Dobrý, takže evidentně to, že potřebujeme dřevo, nestačí na to, aby jsme ho teda fakt jako měli. Tak si teda dáme weather clear, tady už to teda konečně funguje, takže dobrý. A dobrý, jdem si teda napsat zase další knížku. Prostě napíšu, že dřevo plus, protože fakt potřebuji dřevo, podepíšu to prostě opět totálně random. Zapneme portál, hodíme to tam. Oh, kámo. Hezký černý portál, no tak uvidíme, kam se dostanem. Prosím, řekni mi, že tu bude ještě něco se dřevem. What? Tak tohle to nejdobrý. Kámo, tak tady umřu. Rychle, dobrý. Co je tohleto za svět? Co je tohleto? Můžete mi tohoto někdo vysvětlit? Proč tady jsou nějaký trapdory, teda trapdory, ty trapky, prostě ty blbosti. A dokonce mi z toho začíná i vřít počítač, teďko slyším v pozadí, že počítač se začíná ozývat, protože evidentně moc nestíhá všechny tyhle ty trepy. To fakt není moc dobrý. Kámo, dobře, tak můžeme tady aspoň vykopat tady tohle ten magma blok, jo, aby tady jako nebyl a aby mi nepřekážel, protože máme strašně málo HPček a musíme se rychle dostat zpátky. To je hodně špatný. Stále teda nemám žádný bloky, který bychom teda mohli získat, třeba nějaký dřevo a podobně. Tam mám dokonce shelter box. Jak si ze mě srandu, že tady dokonce jsou shelter boxy, které by po mně šly. Co tak, kdybych tady zničil ten led a on by tady trošičku vylil vodu, ale myslím si, že zrovna ten led právě. No, ten vodu právě nedělá, to jsem si právě myslel dobře, no. Tak to je skvělý, no. Tak dobře, tak já jdu teda rychle teda naskákat rychle do portálu, dobrý, přežil jsem to a jdem zpátky. Ale opravdu, jak jsem říkal, lidi, tady opravdu můžete mít úplně totálně nekonečné možnosti, ten svět vám opravdu může vypadat úplně jakkoliv, takže fakt jako stačí napsat cokoliv chcete, aby byl ve videjku a napíšu to tam. Já jakby přemýšlím, co bych tam teď momentálně napsal, ale jakož vidím, že mám vedle sebe popcorn, tak bych tam napsal, že popcorn. Schválně, jestli mě popcorn normálně zachrání, hele. Popcorn mě zachrání, prosím, ať to funguje, protože už mám úplně totálně minimum HPček. Dobře, popcorn má takovouhle krásnou zelenkavou barvu, tak uvidíme, co se nám vygeneruje. Prosím, co to zase je? Pozor, tamhle jsou nebezpečný týpci, to se mi moc nelíbí. Kámo, ale fakt jako reálně, co sakra tohle to je zač? Všude tady jsou mám dokonce i ta normální armáda celá, dokonce mají nad sebou tyhle ty banery. Co je tohle zač? Proč tady je prostě všude kobl, který je obměsněný takhle prostě nějakýma těma světlama? Ne, už jdou po mně, takže já musím jít rychle zpátky, už jdou po mně. Sakra, tohle je fakt asi docela dost taky šílený svět, teda jako abych se přiznal, nečekal bych nic takovýhleho. Jakože nechci nic říkat, ale přijde mi, že jako v podstatě dneska ani nezískám žádný dřevo, jako já bych jako očekával, že něco aspoň bychom dneska mohli dostat, ale bohužel teda vůbec zatím jsem nedostal vůbec nic. Tak hele, budem očekávat, že když napíšu, že nic, tak nedostanem nic. Tak uvidíme, co dostaneme z toho nic. takováhle šedivá barva, taková, no světle zelenkavá byla, mi přijde, že, ale nevadí, uvidíme, co tam teda teďko bude. Kámo, ne. To si nějak ze mě srandu, ne? To si fakt nějak ze mě srandu. Vážně, když jsem zadal nic, tak dostanu všechno, to, co přesně potřebuju. To si fakt nějak ze mě srandu. Ale můžete si všimnout. Vidíte to světlo? Jak je úplně totálně jiný. A jak vidíte tam úplně v dálce, prostě zelený měsíc? Co to sakra je? A já jsem strašně zvědavý, jaký bude slunce. Na 100% za chvilku, počkej, ale... On tady neplyne čas. Vidíte to sami? On tady neplyne čas. Tak to je hodně divný. Tohle je fakt divný. Nicméně, ale co teda můžeme získat? Jak jsem říkal, máme tady všechno. Máme tady konečně dřevo. Našel jsem lidi dřevo. To byl mým hlavním cílem v týhletom díle najít vůbec dřevo, protože tady, jak vidíte, je to fakt jako dost těžký, aby jsme nějaký to dřevo teda vůbec našli, takže konečně máme dřevo. Díky pouze za to. Skvělý, máme 4 kousky dřeva. To je momentálně teda jediný dřevo, který jsem momentálně teda mohl získat. Musíme tím dřevem strašně, ale opravdu strašně moc šetřit. Tamhle máme další dřevo, takže já si rovnou udělám teda sekerku a nejsem si ale jako jistý, to jako vůbec si nejsem jistý, zda tady je kobl. To mi fakt lidi řekněte, no a já to teda budu muset nějak přijít, dobře, já si rovnou teda udělám i meč, aby jsme rovnou mohli zabít když tak nějakou ovečku a mohli bychom si vzít nějaký samozřejmě jídlo, protože já vůbec nemám žádný jídlo.
a potřebujeme se prostě něčeho najíst. Takže chudáku ovečko, já si omlouvám, že prostě zrovna ty musíš padnout za vlast. A je vtipný, že kolem tohohle biomu je tady taky všude kravičky, že jsou tady všude ten led. Jo, to je taky vtipný, že předtím jakoby, když byla Maki, tak jsme tam měli taky led. A teďko vidíte, že máme led i tady, jo, takže docela jako fakt vtipný. Tak super, možná kdybychom si tady na tomhletom, na této dimenzi udělali nějakou farmu, takže by nám to tady mohlo reálně růst. Ale zase já nevím, jak ono to funguje, že pokud bychom tady z této dimenze odešli, tak jestli kdybychom sem potom šli zase znova, že bych napsal znova knížku a dostal bych se znova sem, jestli bych se dostal znova zase do tohohle místa, nebo jestli bych se dostal úplně totálně někam jinam. Tohle by mě strašně moc zajímalo. Fakt reálně nevím, jako, jak to popsat, jako jestli jako fakt jako by to takhle fungovalo nebo ne, ale mám spíš dojem, že to asi jako fungovat nebude, ale nevím, no můžeme to třeba zkusit příště, jo. Uvidíme. Nicméně koukám, je tady kámo stone. Je tady stone, takže můžeme si narubat rychle nějaký kámen, můžeme mít konečně pickaxe a prostě hej, jsem fakt spokojený. Vypadá, že tohle je konečně nějaká normální zóna, ve které prostě můžeme žít, že tady nejsou ani žádný monstra a nic, protože si všimněte, že prostě monstra tu nejsou, kámo. Je noc a monstra tu nejsou, já tady můžu prostě přežít, takže konečně normální pohodová lokace, ve které prostě můžu jen tak si tady přežívat. Zkusím si tady udělat prostě nějakou farmu a bude to na pohodu. Kámo, jak to vypadá dole pod tou vodou? To je prostě normální zóna, to je normální lokace, která prostě mi tady dovoluje prostě přežívat. Ale kámo, pojď, já si vezmu ještě lososa. Díky, dej mi lososa. Super, máme salmona. Skvělý. Super, parádička. Hele, takže já jsem fakt rád, že jsme našli lokaci, ve které aspoň se můžu konečně jako nějak jako normálně tady žít. Hele, mám tady dokonce i méďu. Čau, kámo. Škoda, že nemáš kolem své mrvídě, protože díky bohu aspoň na mě nejdeš, jo. Takže to je dobrý. Takže další bonus, další dobrá věc. No a já furt ještě přemýšlím, jestli si já náhodou neudělám teda ještě pec, protože abych si teda mohl tady vykopat, abych si mohl vypálit tyhle ty věci, co jsem teďko tady si těch zvířat získal, protože to by bylo celkem jako dobrý, no. Takže fakt to má tady funguje, fakt je tady jenom má stone lidi, já si tady jenom udělám prostě nějakou farmu na stone, protože stone se mi tady fakt bude hodit, kámo, i coal tady je prostě tady jak normální svět, jako já bych ani se nedivil, kdyby jsme tady dokonce normálně měli i diamanty, to by bylo velmi, velmi luxusní. Fakt jako prosím, ať to funguje a prosím, ať tady máme normální svět, kde vlastně na mě nečíhá prostě za každým rohem nějaký evoker nebo takhle, protože to je fakt jako skvělý. Tohle se mi fakt strašně teďko líbí a díky bohu za to, že to fakt takhle funguje. Já si tady udělám schůdky a možná si udělám i nějaký takový prostě jednoduchý baráček potom a třeba to prostě bude fungovat a budeme tady prostě bezpečí. Nicméně teda mi už se teda konečně nějaký jídlo tady jako vypaluje, díky bohu za to. A rovnou tady zasadíme další strom. A zároveň vám teda lidi chci říct, že dneska bychom to asi i ukončili z toho důvodu, že vlastně prošli jsme nějaký světy, prošli jsme jako v celku hodně světů, ale nejlepší svět prostě byl až nakonec. Díky bohu za to, že prostě byl ten svět, že se tam něco konečně udělalo. Takže jsem rád za to, že konečně tady máme něco, kde můžeme nějak jako normálně žít a samozřejmě nebojte se, příště budeme pokračovat, budeme když tak třeba příště objevovat nějaký nový světy. Samozřejmě pokud o to budete mít prostě zájem. Takže asi tak lidi, doufám, že vám videjko líbilo, pokud jo, like, vy se uvidíme když tak někdy příště u dalšího pokračování z Infinity Survivalu. Tak zatím, čus.